televize Light Channel uvádí přednáškovou sérii Jeho cesta je ve svatyni. Přednáška první Jeho cesta je ve svatyni. Můžeme se sklonit k modlitbě? Náš milující nebeský Otče, začínáme sérii židovské svatyně, kterou si dal jako model plánu spasení. Prosíme, abys osvítil naši mysl a změkčil naše srdce, abychom rozuměli velkým pravdám, které ve svatyni nacházíme. Nechceme jim pouze porozumět, ale také je aplikovat do našich srdcí. Prosíme tě o přítomnost Ducha Svatého, protože lidská mysl nedokáže sama pochopit velké boží věci. Prosíme tě tedy o tvou přítomnost. A děkujeme ti, Otče, za přednost přistupovat směle ke tvému trůnu. Modlíme se ve vzácném jménu Ježíše, našeho Spasitele a Pána. Amen. Chtěl bych vás pozvat, abyste si otevřeli spolu se mnou své Bible v knize Žalmu. Budu číst ze Žalmu 73 a verš 3, a potom verše 12 až 14, a pak přeskočíme do verše 17. Tento žalm napsal Asaf. Víte, mnoho žalmů napsal David, ale tento konkrétní žalm napsal Asaf. Asaf tady bojuje s prosperitou namyšlených a bezbožných. Sledujte, jak vyjadřuje tuto závist na začátku a jak pak zodpoví na otázku, proč se ničemu daří. Začněme číst Žalm 73 a verš 3. Neboť jsem záviděl namyšleným, když jsem viděl, jak se daří ničemu. A přejdeme na verš 12. Hle, takoví jsou ničemové, pořád bezstarostně rozmnožují majetek. A pak říká, jistě, zbytečně jsem udržoval své srdce v čistotě a umýval dlaně v nevinnosti. Denně dostávám rány a po ránu pokárání. Jinými slovy, k čemu je očistit svůj život, být spravedlivý, když bezbožným se daří a spravedliví jsou káráni. Ale chci, abyste si všimli odpovědi, kterou na svůj problém našel. Najdeme ji v 17. verši. Je tam napsáno, až když jsem vstoupil do božích svatyní, pochopil jsem jejich konec. V židovské svatyni bylo něco, co vysvětlovalo, že je dobré očistit vaše srdce od hříchu a že zlí, kterým se daří, namyšlení, kteří jsou v životě úspěšní, nakonec dostanou odplatu za své činy. Židovská svatyně skrývá vysvětlení, která odpoví na nezodpovězené otázky. Rád bych začal představením svatyní, které v písmu najdeme. Zvláště těch pozemských svatyní. Samozřejmě první svatyně byla svatyně, která byla za dob Mojžíše postavena na poušti. Tato svatyně byla postavena okolo roku 1445 před Kristem. Přečetl bych z Exodu 25 a verše 8 a pak přejdeme na verš 40, kde se o tomto svatostánku neboli svatyni píše. Exodus 25, verš 8. Bůh říká, a ať mi udělají svatyni a budu přebývat uprostřed nich. A ve verši 40 Bůh říká Mojžíšovi, aby svatyni zhotovil podle vzoru, který mu dal nahoře. Je tu psáno,
Hleď, abys je udělal podle jejich vzoru, který ti byl ukázán nahoře. A potom v Exodu 36 až 39 najdeme proces stavby svatyně, kterou měl Mojžíš postavit. Poté, co byla svatyně postavena se všemi částmi, najdeme v Exodu kapitole 40 a verši 34, že do židovské svatyně vstoupila Šekinah, Boží slava. Přečtěme si ten verš. Exodus 40 a verš 34. Svatyně byla postavena, všechno je dokončeno a teď najdeme tato slova. Oblak zakryl stan setkávání a Hospodinova sláva naplnila příbytek. Toto je tedy první svatyně, která byla na zemi postavena a o které se svaté písmo zmiňuje. Byla to židovská svatyně za dob Mojžíše. Ale potom Bůh Izraeli vzkázal, aby postavili trvalejší strukturu, protože svatyně na poušti byla stanem, který mohli přenášet. Ale jakmile izraelský lid vstoupil do zaslíbené země, řekl Bůh Davidovi a pak Šalamounovi, aby postavili trvalejší strukturu, která byla známá jako Šalamounův chrám. Je to ale nesprávný název, protože to nebyl Šalamounův chrám. Šalamoun ho postavil, ale byl to ve skutečnosti Boží chrám. Tento chrám byl postaven okolo roku 960 před Kristem. A když se podíváme do druhé Paralipomenon 6. kapitoly, najdete tam, že Šalamoun se po dokončení stavby chrámu modlil. A pak ve druhé Paralipomenon kapitole 7 a verších 1 a 2 vstoupila znovu do svatyně neboli chrámu, který Šalamoun postavil, Boží sláva Šekinach. Přečtěme si z druhé Paralipomenon 7. kapitolu a verš 1 a 2. Když se Šalamoun domodlil, sestoupil oheň z nebes, strávil zápalnou oběť i obětní hod a Hospodinova sláva naplnila dům. Kněží nemohli vejít do Hospodinova domu, protože Hospodinova sláva naplnila Hospodinův dům. Znovu nacházíme stavbu svatyně. Toto je chrám z roku 960 před Kristem, který postavil Šalamoun. Stavba je popsána v 2. Paralipomenon, 3. kapitole a verši 4 a 5. A pak v 6. kapitole máme Šalamounovu modlitbu. A v 7. kapitole do chrámu, který Šalamoun postavil, vstupuje sláva Šekinach. Ale kvůli odpadnutí Izraelitů byl chrám roku 586 králem Nabuchodonozorem zničen. A Izrael je odveden na 70 let do babylonského zajetí. A dostali zaslíbení, že po 70 letech se z Babylona vrátí do své země, obnoví své náboženství a znovu postaví chrám. Po zajetí se tedy vrátili roku 536 do své země a chrám postavili. Byl dokončen roku 515 před Kristem. Tento chrám popisuje Ageus kapitola 2 a verše 6 až 9. Na tomto chrámu postaveném po zajetí je něco zajímavého. A sice, že do tohoto chrámu nevstoupila sláva Šekinach. Když byl totiž chrám dostavěn, mnoho z těch, kteří viděli chrám Šalamouna, naříkali, že tato stavba je mnohem horší než ta, kterou postavil Šalamoun. Přečtěme si o tom v Ageovi kapitole 2 a verše 6 až 9. Neboť toto praví Hospodin zástupů, ještě jednou zakrátko zatřesu nebem i zemí, mořem i souší, zatřesu všemi národy, přijde to, po čem touší všechny národy a naplním tento dům slávou, praví Hospodin zástupů. Mně patří stříbro, mně patří zlato, je výrok Hospodina zástupů.
A pak přichází zaslíbení. Větší bude budoucí sláva tohoto domu, to je chrám postavený po zétí. Bude větší nežli první, to je Šalamounův chrám, pravý Hospodin zástupů. Na tomto místě způsobím pokoj, je výrok Hospodina zástupů. Víte, že Židé se stále snaží vysvětlit, jak bylo toto proroctví naplněno? Protože chrám, který byl postaven po zétí, tak zdaleka z outfitu nedosahoval slávy chrámu, který postavil král Šalamoun. Co bylo myšleno tímto božím zaslíbením, že tento poexilský chrám bude naplněn větší slávou a ta sláva bude větší než v Šalamounově chrámu? Toto zaslíbení se totiž naplnilo proto, že sám Ježíš Kristus se procházel po nádvoří tohoto chrámu. Podle písma byla nyní jeho sláva zahalena. Ale na toto místo přinesl pokoj, protože byl princem pokoje. A tento chrám zvelebil, zkrášlil a dobudoval Herodes Veliký. Popis nacházíme v Janovi, kapitole 2 a verši 20. Herodovi Velikému to ve skutečnosti zabralo 46, než tento poexilský chrám zvelebil, zkrášlil a zvětšil. V Janovi, kapitole 2 a verši 20 se píše. Židé tedy řekli, tato svatyně byla budována 46 let a ty postavíš ve třech dnech? Ježíš totiž řekl, zbořte tuto svatyni a ve třech dnech ji postavím. A oni si mysleli, že mluví o chrámu, který obnovil Herodes, kterému jeho obnova a zvelebení trvala 46 let. Takže tyto svatyně v písmu najdeme. Máme svatyni na poušti, chrám postavený Šalamounem a potom chrám, který byl postaven po exilu roku 515 a chrám, který zvelebil a zvětšil Herodes Veliký. Otázkou teď je, co tyto svatyně reprezentují. Co tyto svatyně symbolizují? Postavil je Bůh jen proto, aby mohl přebývat mezi Izraelity? Nebo to byl důvod, proč Bůh Izraeli řekl, aby tyto svatyně postavili? Faktem je, že tyto pozemské svatyně byly symbolické, neboli reprezentovaly několik věcí. Podívejme se na první věc, kterou tyto svatyně představují nebo symbolizují. Pozemská svatyně byla ve skutečnosti symbolem nebeské svatyně. Byl to model nebeské svatyně. Bůh chtěl, aby Izrael na základě pozemské svatyně rozuměl nebeské svatyni. Pojďme do Židům, kapitoly 8 a verše 1 až 5, kde jasně uvidíme, že pozemská svatyně byla symbolem neboli ilustrací daleko lepší svatyně v nebi. V Židům, kapitole 8 a verši 1 se píše. To podstatné na tom, co je řečeno, je toto. Máme takového velekněze, který usedl na pravici trůnu majestátu v nebesích. Je služebníkem svatyně a čeho? Toho pravého stánku, který postavil Pán a ne člověk. Každý velekněz bývá ustanovován k obětování darů a obětí. Proto je nutné, aby i on měl něco, co by obětoval. Kdyby tedy byl ještě na zemi, ani by nebyl knězem, protože zde jsou ti, kteří přinášejí dary podle zákona. A teď si všimněte, co se píše o pozemské svatyni. Ti slouží náznaku a stínu nebeských věcí. Čím byla pozemská svatyně? Byla náznakem a stínem nebeských věcí, jak Mojžíš dostal pokyn, když měl stavět stánek. Neboť říká, hleď, ať uděláš všechno podle čeho? Podle vzoru, který ti byl ukázán na této hoře. Pozemská svatyně byla tedy malou ilustrací nebeské svatyně, aby se vidělo,
jak Boží nebeská svatyně vypadá. Také Židům 9, verše 11 a 12 nám říkají o tomto rozdílu pozemské a nebeské svatyně. V Židům 9, verších 11 a 12 je psáno, a budu číst z kralického překladu, který je přesnější. Ale Kristus přišet, nejvyšší kněz budoucího dobrého, a všimněte si, skrze větší a dokonalejší stánek, ne rukou udělaný, to jest ne tohoto stavení, ani skrze krev kozlů a telat, ale skrze svou vlastní krev všet jednou do svatyně věčné vykoupení nalezl. Všimněte si znovu, že ten pravý stánek, pravá svatyně, je dokonalejší, nevytvořený rukou. Jinými slovy, pozemská svatyně sloužila jako model k ilustraci větších pravd o větší nebeské svatyni. Takže jeden důvod, proč Bůh nechal všechny tyto pozemské svatyně postavit, byl ten, že Bůh chtěl, aby lidé poznali, jaká je nebeská svatyně. Ale tyto pozemské chrámy reprezentovaly ještě i něco jiného a budeme to studovat v tomto semináři. Tyto chrámy reprezentovaly chrám našeho těla. Podívejme se do 1. Korinským kapitoly 6 a verše 19 a 20. Svatyně je ilustrace lidí, našeho chrámu těla. Budeme ke konci této série mít celou přednášku s názvem Dva chrámy. Budu srovnávat svatyni s chrámem našeho těla. Bůh dal tyto chrámy k ilustraci plánu, který má s naším osobním chrámem těla. V 1. Korinským kapitole 6 a verši 19 a 20 se píše, nebo nevíte, že vaše tělo je svatyní svatého ducha, který je ve vás? Vidíte, Šekinach je duch svatý v případě našeho chrámu těla, a kterého máte od Boha? A nejste sami svoji? Byli jste přece koupeni za velikou cenu. Oslavte tedy Boha ve svém těle a ve svém duchu, což obojí je Boží. Takže dalším důvodem, proč nechal Bůh tyto svatyně postavit, byl ten, že chtěl dát velké lekce o našem vlastním chrámu těla. Mimochodem, tyto chrámy byly také postaveny jako velké lekce o chrámu těla Ježíše. Všimněte si, co najdeme v Janovi kapitole 2 a verši 19 až 21. Jan 2. kapitola a verše 19 až 21. Totiž tyto pozemské svatyně taktéž ilustrovaly velké pravdy o Ježíši a jeho chrámu. V Janovi kapitole 2 se píše, Ježíš jim odpověděl, zbořte tuto svatyni a ve třech dnech ji postavím. Židé tedy řekli, tato svatyně byla budována 46 let a ty ji postavíš ve třech dnech? A podívejte se na verš 21. On však promluvil o svatyni svého těla. Když byl potom vzkříšen z mrtvých, vzpomněli si jeho učedníci, že toto říkal a uvěřili písmu i slovu, které Ježíš řekl. Takže chrám byl ve skutečnosti symbolem chrámu Ježíše. Chrám nebyl tedy pouze lekcí o nebeské svatyni, o svatyni těla, ale také o svatyni těla Ježíše Krista. Na těchto pozemských chrámech je ještě další dimenze. Byly totiž dány k ilustraci křesťanské církve, která je v písmu nazvána jako chrám Boží. Podívejte se se mnou do Efeským kapitoly 2 a verše 19 až 22. Efeským kapitola 2 a verše 19 až 22. Tady tyto pozemské chrámy neboli svatyně představují křesťanskou církev. Verš 19 říká, proto již nejste cizinci a přistěhovalci, nýbrž spoluobčané svatých a patříte do Boží rodiny. A všimněte si duchovního chrámu. Byli jste vybudováni na základě apoštolů a proroků. Vidíte, toto nejsou kamenné základy. Základy tohoto chrámu jsou apoštolové a proroci,
kde je uhelným kamenem sám Ježíš Kristus. Vidíte, chrám měl základní kámen, který vše držel pohromadě. A teď si všimněte, my jsme stavbou. Verš 21 říká, v němž se celá stavba spojuje dohromady a roste v co? Roste ve svatou svatyni v Pánu. V něm jste i vy všichni spolubudováni. Je i v této církevní svatyni Šekinách? Absolutně. Je psáno, v něm jste všichni spolubudováni v Boží příbytek v duchu. Takže tyto pozemské svatyně byly dány, aby nás naučili velké lekce o nebeské svatyni, o Ježíši Kristu, o našem chrámu těla a o křesťanské církvi. Později budeme mít přednášku, kde si řekneme, že Antikrist sedí v Božím chrámu a prohlašuje se za Boha. Někteří si myslí, že někdo povstane na Středním východu a posadí se v doslovném znovu postaveném židovském chrámu. Je možné, že se posadí v samotné křesťanské církvi, v chrámu, o kterém hovoří písmo? Tomu věřím. Pojďme si trochu teď vysvětlit geografii svatyně neboli chrámu. A ilustraci najdete zde na pódiu. Jediný prostřední obraz, kde je kněz a beránek, není v pořadí. Dal jsem ho doprostřed, protože je středem svatyňové služby. Bez toho nemáte nic. Všechny další panely jsou v přesném pořádku, tak jak byla svatyně postavena. Měli bychom si je prohlížet z východu na západ, protože vstup do svatyně byl ve skutečnosti na východní straně. To znamená, že když konali pobožnosti směrem ke svatyni, byli zády ke slunci. Bylo to záměrně. Ve starověku totiž lidé konali pobožnosti podle Ezechiele 8. kapitoly tváří ke slunci. Ale protože byl vchod do svatyně na východní straně, tak když byli lidé otočeni ke vchodu, byli zády kam? Ke slunci. Neměli se klanět Bohu slunce. Takže zaprvé tu máte tábor. Ten tu na pódiu nemáme. V táboře Izraelité žili, bydleli tam hříšníci. Byli to ti, kteří potřebovali svatyni. Tábořiště svatyně bylo součástí židovské svatyně. Obvykle začínáme nádvořím svatyní a svatyni svatých, ale zjistíme, že tábor byl ve svatyňové službě velmi důležitý. Takže tábor byl prvním klíčovým místem židovské svatyně. Na každé světové straně svatyně tábořily tři kmeny. A potom máme nádvoří, což je jakýsi pozemek bez střechy. V nádvoří byly dva kusy nábytku. Když jste prošli bránou na nádvoří, byl tam obětní oltář. Tam byla vložena, obytována a spálena všechna zvířata. O trochu dál, předtím, než jste vstoupili do svatyně, bylo umyvadlo. Chci, abyste si toto zapamatovali, protože každý aspekt svatyně je nadmíru důležitý. Takže máte tábor za vším tímto, kde Izraelité tábořili, kde žili hříšníci, a pak máte obětní oltář. A pak máte umyvadlo. Oba tyto kusy nábytku byly na nádvoří svatyně. A pak jdete do stanu, a když vejdete do stanu, dostanete se do apartmánu, který nese jméno svatyně. A mimochodem, jdete ze západu na východ, takže projdete dveřmi do stanu, podíváte se doleva, to je na jih, a uvidíte sedmiramenný svícen. V ruce máte obrázek sedmirameného svícnu, který byl stále rozsvícen. Byl v něm stále olej. A když se podíváte doprava, to je na sever, máte tam stůl s předloženými chleby. 12 bochníků chleba ve dvou sloupcích na zlatém stole. Stole s předloženými chleby. A přímo před vámi, když jdete ke svatyni svatých, je před oponou kadidlový oltář. Takže ve druhém oddělení svatyně máte tři kusy nábytku. Na jižní straně je sedmiramenný svícen z čistého zlata, 60 kilo, budeme to studovat, z čistého zlata,
A pak máte stůl s předloženými chleby, který je na severu, po vaší pravé straně. 12 bochníků chleba. Zjistíme, že je to velmi důležité číslo. A pak přímo před vámi, než vejdete do svatyně svatých, máte zlatý kadidlový oltář, kde pořád hořelo kadidlo. A pak máte oponu. A za oponou máte apartmán, který nesl jméno svatyně svatých. A ve svatyni svatých máte jeden kus nábytku. Můžete to vidět tady na straně. Máte tam takzvanou truhlu smlouvy. A nad truhlou smlouvy máte slávu Šekinach, boží slávu, která byla nad truhlou. A Bible nám říká, že uvnitř truhly byly dvě kamenné desky s 10 přikázáními. Nejenže v truhle smlouvy, přikryté slitovnicí, nad kterou se projevovala boží sláva, bylo 10 přikázání, ale uvnitř truhly byla i nádoba s manou. Je to symbolicky velmi důležité. Měli jste tam manu, která 40 let padala na poušti. A ve svatyni svatých, v truhle smlouvy, byla také Áronova hůl, což byla mrtvá hůl, která zázračně vypučela. Takže v truhle smlouvy byly tři věci. Měli jste tam desky zákona, byla tam nádoba s manou a měli jste tam Áronovu hůl, která pučela. Takže je vám jasná geografie svatyně? Je velmi důležité, abychom v tom měli jasno, protože se na to budeme v našem semináři stále odkazovat. Teď si řekneme o vztahu mezi pozemskou a nebeskou svatyní. Pozemská svatyně byla malým modelem nebeské svatyně. Jinými slovy, to byla miniatura nebeské svatyně. Nebeská svatyně je daleko větší, než kdy byla pozemská svatyně. Pojďme do 1. královské kapitoly 8 a verš 27 až 30. 1. královská, 8. kapitola a verše 27 až 30, kde se píše o nebeské svatyni. Píše se tu, což opravdu bude Bůh sídlit na zemi? Vždyť nebesa, ani nebesa nebes, tě nemohou pojmout. Tím méně tento dům, který jsem postavil, říká Šalamoun. Dále říká, a přece pohleď, Hospodine, můj Bože, na modlitbu svého služebníka a na jeho úpěnlivou prosbu a vyslyš volání a modlitbu, kterou se dnes tvůj služebník před tebou modlí. Kéž jsou tvé oči otevřené k tomuto domu. Všimněte si, že Bůh z nebeského chrámu vzhlíží na pozemský chrám. Je napsáno, kéž jsou tvé oči otevřené k tomuto domu, nocí i dnem, k místu, o kterém si řekl, tam bude přebývat mé jméno. Vyslyš modlitbu, kterou se tvůj služebník bude modlit na tomto místě. Verš 30. Vyslyš úpěnlivou prosbu svého služebníka a svého lidu Izraele, když se bude modlit na tomto místě. A teď poslouchejte. Vyslyš na místě, kde sídlíš na nebesích, vyslyš a odpusť. Kde byl Bůh? Bůh byl v nebeském chrámu. Ale skrze svého ducha byl také přítomen kde? V pozemském chrámu. Ale pozemský chrám byl daleko horší než nebeský chrám. Podívejme se také do Skutků kapitoly 7 a verše 47 až 50. Skutky 7. kapitola a verše 47 až 50. Tady má proslov Štěpán. Popisuje zde příběh Izraele. Ve 47. verši se píše. Teprve Šalamoun mu však vystavěl dům. Vystavěl dům Bohu. Ale nejvyšší nebydlí v domech zhotovených lidskýma rukama. Kde potom Bůh bydlí? Bůh přebývá v nebeském chrámu. Pozemský chrám je jen symbolem. A pak to pokračuje. Jak praví prorok, nebe je mým trůnem, země podnoží mých nohou. Jaký dům mi vystavíte, praví Pán, nebo jaké bude místo mého spočinutí? Jinými slovy, byla pozemská svatyně modelem nebeské svatyně.
Přečtěme si znovu Exodus 25 a verš 40. Znovu se na to podívejme. Exodus 25 a verš 40. Přečtu i verš 8. Je napsáno, a ať mi udělají svatyni a budu přebývat uprostřed nich. A pak ve 40. verši Bůh mluví k Mojžíšovi. Hleď, abys je udělal podle jejich vzoru, který ti byl ukázán nahoře. Takže co ukázal Bůh Mojžíšovi nahoře? Neukázal mu nebeskou svatyni. Ukázal Mojžíšovi model nebeské svatyně. Jinými slovy, Bůh vytvořil miniaturu nebeské svatyně. Podívejme se také do Exodu 26 a verše 30, kde najdeme to samé. Exodus 26 a verš 30. Je psáno. Pak vztyčíš příbytek podle vzoru, který ti byl ukázán nahoře. Už jsme četli Židům 8. kapitolu a verše 1 až 5, kde je napsáno, že pozemská svatyně byla kopií, byla stínem pravé nebeské svatyně. Dovolte mi to vysvětlit a ilustrovat, abychom tento vztah mezi nebeskou a pozemskou svatyní pochopili. Máme tu tedy myšlenku modelu. Víte, před pár lety bylo zde ve Fresnu v Kalifornii přebudováno letiště. Nevím, jestli si někdo z vás pamatujete na ten model, jak to letiště mělo vypadat. Už jste mohli vědět, kde všechno bude. Kde bude parkoviště, kde budou terminály, měli jste představu, kde to bude. Ale byl to jen malý model finální stavby. Jinými slovy, Bůh Mojžíšovi ukázal malý model nebeské svatyně. Nebeská svatyně je totiž tak velká, že nic podobného se na zemi nedá postavit. Nebo je to, jako byste chtěli udělat fotku. Víte, vezmete foťák a někoho vyfotíte. Vytvoříte si z té fotky představu o té osobě? Ano. Je ta osoba na fotce mnohem menší? Určitě. Ale dává vám fotka představu o větší realitě? Samozřejmě. A tak je to i se svatyní. Bůh vyfotil svatyni a ukázal to Mojžíšovi. A potom Mojžíš svatyni podle modelu, který mu Bůh ukázal, postavil. Nebo to můžeme přirovnat k mapě. Už jste někdy viděli mapu Kalifornie? Zeptám se vás, co tu bylo dříve, mapa nebo Kalifornie? Ovšem, že Kalifornie. A tisknou malé mapy. Vidíte na nich, kde jsou města, vzdálenosti, kde jsou řeky a hory. Získáte dobrou ptačí perspektivu Kalifornie, že? Ale je to miniatura Kalifornie. Kalifornie je mnohem větší. A taková byla i svatyně. Bůh Mojžíšovi ukázal takzvanou malou mapu nebeské svatyně, která je daleko větší. Bible říká, že pozemská svatyně byla stínem nebeské svatyně. Proto, aby mohla být stínem, musela existovat skutečnost, která stín přenášela. Zeptám se, co je skutečnější, stín nebo skutečnost, kterou stín přenáší? Skutečnost. Co je reálnější, fotka nebo osoba, která na fotce je? Osoba na fotce. Dovolte mi se zeptat, co je reálnější, model nebo finální stavba, na kterou model poukazoval? Finální stavba. Takže nebeská svatyně je opravdu skutečná, ale je obrovská, je ohromná. Bible nám říká, že ve svatyni jsou miliony a miliony andělů. Prostudujeme si to příště, dáli pán. Chci říci, že žádný člověk si vůbec nedokáže představit, jaká je nebeská svatyně. Proto Bůh udělal malý model. A Mojžíšovi řekl, postav svatyni podle modelu, který je ilustrací větší nebeské svatyně. Připomíná mi to 1. Korintským kapitolu 13 a verš 12, kde je napsáno, neboť nyní vidíme jako v zrcadle, zastřeně, potom však uvidíme tváří v tvář. Nyní poznávám částečně, potom poznám důkladně, jak jsem byl také sám poznán. Jinými slovy, můžeme teď vědět málo proto, abychom se tam dostali. A když se tam dostaneme, uvidíme skutečnost. Měli bychom si teď také ve vztahu ke svatyni říci,
o kalendáři Mesiáše. Svatyně primárně představuje události historie záchrany Ježíše Krista. A židovské svátky představují kalendář nebo časové přímky těchto událostí, které jsou v židovské svatyni ilustrovány. Přečtěme si v 3. Mojžíšově, kapitole 23 a verši 3 o těchto židovských svátcích. Následují v přesném pořadí svatyně. 3. Mojžíšova 23 a verš 3. Ve skutečnosti začněme pro kontext prvním veršem. Je psáno, Hospodin promluvil k Mojžíšovi. Promluv k synům Izraele a řekni jim, toto jsou Hospodinovi svátky, které budete svolávat, svatá shromáždění. To jsou mé svátky. Byly tam 4 jarní a 3 podzimní svátky. A mezi jarními a podzimními svátky jste měli dlouhé letní sucho, dlouhé léto bez jakýchkoliv svátků. Teď vám povím o jarních svátcích. Jarním svátkem byl Pesach. Co byl Pesach? Co se o Pesachu obětovalo? Beránek. Vidíte, tamhle máte obětní oltář. A dalšími dvěma svátky jsou nekvašené chleby a prvotiny. Víte, co představují nekvašené chleby? Představují Kristův pohřeb. A prvotiny představují jeho vzkříšení. Protože apoštol Pavel v 1. Korinským 15 říká, že Ježíš vzkřísil prvotiny těch, kteří šli k spánku. V našem studiu přejdeme na to, že umyvadlo představuje vzkříšení Ježíše Krista a svátek prvotin představuje také vzkříšení Ježíše Krista. Takže Pesach a nekvašené chleby byly propojeny. A pak máme prvotiny, které spolu s umyvadlem představují vzkříšení Ježíše Krista. A pak následuje svátek letnic. A uvidíme, že o svátku letnic vstoupil Ježíš do svatyně. Šel se tam za nás přimlouvat. Jinými slovy, vstoupil tam, kde je svícen, stůl s předloženými chleby a kde je také kadidlový oltář. Jinými slovy, letnice, které přišly přesně 50 dní po prvotinách, představují počátek Ježíšových přímluv v druhém oddělení svatyně. Vidíte, jak to souhlasí s pořadím událostí Kristovy služby? Váží se k tomu datumy. Pesach, kdy byl Ježíš ukřižován, byl 14. Nisana, nekvašené chleby byly 15. Nisana, prvotiny byly 16. Nisana, 3. dne a letnice byly o 50 dní později. A Bible nám říká, že o letnicích byl vylit Duch Svatý, protože Ježíš v nebeské svatyni začal svou přímluvnou službu. A pak máme podzimní svátky. Svátky troubení byly první podzimní svátky a vyhlašovaly příchod Dne smíření, což byl velký den soudu vykonávaný ve svatyni svatých. Zeptám se vás, jaké další oddělení následuje v Kristově službě? Je to svatyně svatých, kde je truhla smlouvy a zákon. Jinými slovy, ve svatyni najdeme přechody Ježíše Krista a časování těchto událostí, protože židovské svátky mají konkrétní datumy, kdy Ježíš začal svou službu v těchto konkrétních odděleních svatyně. A samozřejmě to budeme v našem studiu dále detailně probírat. Jak důležitá je svatyně? Dovolte mi se zmínit o pár důležitých věcech. Kniha Daniel je prosáknuta svatyňovou terminologií. Ve skutečnosti nemůžete knihu Daniel bez svatyně pochopit, zvláště kapitolu 8, kde se mluví o malém rohu, který odebral denní svatyňový systém, a kde se mluví o očištění svatyně s odkazem na Levitikus 16 a den smíření. Bez pochopení svatyně nemůžete vůbec knihu Daniel pochopit. Navíc celá kniha Židům je od začátku do konce ilustrací toho, co Ježíš ve svatyně udělal. Vůbec nemůžete pochopit knihu Židům, dokud neporozumíte starozákonní židovské svatyni, protože kniha Židům je prosycena svatyňovou terminologií. Žalmy. Nemůžete pochopit knihu Žalmu nezávisle na svátcích a svatyni.
independently of the feast and of the sanctuary. Víte, Bible nám říká, že David měl obdarování hry na harfu. Byl to velký hudebník. Dozvíte se to v 1. Samuelově kapitole 16 a verši 18. Byl tak schopný ve hře na harfu, že démoni utíkali, když hrál pro krále Saula. Bible také říká v 2. Samuelově kapitole 23 a verši 1, že David byl milý žalmista Izraele. Napsal 73 ze 150 žalmů. Ve skutečnosti kniha žalmů byla zpěvníkem židovské svatyně. Každý žalm měl konkrétní svatyňové postavení, nebo byl čten během konkrétních židovských svátků. Dovolte mi to ilustrovat. Když se Ježíš setkal s učedníky v horní místnosti při večeři páně, zpívali žalm 113 a 114. Vidíte? Žalmy byly zpěvníkem svatyně. A když z večeří skončili a Ježíš vysloužil večeři páně, zpívali od žalmu 115 až do žalmu 118. Vzpomínáte si, že evangelia popisují, že když zpívali píseň, že šli na Olivovou horu? To, co zpívali, byl ve skutečnosti žalm 115 až 118. Žalm 135 byl zpíván o svátku nekvašených chlebů. Žalm 29 a žalm 132 se zpíval o letnicích a ve svátek stánků. Kniha Rut se zpívala o svátku letnic, protože souvisí se sklizní. A žalmy 47, 69, 29 a 132 se zpívaly o svátku stánků. Jinými slovy, žalmy pomáhaly pochopit svatyni a židovské svátky, protože žalmy byly spojeny se svatyňovou službou. Jinými slovy, byla témata žalmu spojena s konkrétními událostmi, které souvisely s židovskou svatyní. Kniha Zjevení se nedá pochopit bez židovské svatyně. I kniha Zjevení je prosicena svatyňovou terminologií. Podívejme se na pár příkladů. Zjevení kapitola 5 a verš 6. Zjevení 5, 6. Píše se tam. A tu jsem spatřil, že uprostřed trůnu a těch čtyř živých bytostí a uprostřed těch starších stál beránek jako zabitý. Ve svatyňové službě bylo zabito miliony beránků. Dále se píše, měl 7 rohů a 7 očí, což je 7 duchů božích vyslaných do celé země. Ve zjevení je zmíněn 7-ramený svícen. Všimněte si zjevení kapitoly 1 a verše 12 a 13. Píše se tam, obrátil jsem se, abych viděl hlas, který se mnou mluvil. A když jsem se obrátil, spatřil jsem 7 zlatých svícnů. Vidíte, tady máte svatyňovou službu Krista. A uprostřed těch svícnů někoho jako syna člověka, oděného dlouhým rouchem a přepásaného zlatým pásem až k prsům. Kadidlový oltář je také ve zjevení. Podívejte se do zjevení 8, verše 3 až 5. Je napsáno, a přišel jiný anděl, který měl zlatou kadidelnici a postavil se k oltáři. Bylo mu dáno množství kadidla, aby je dal s modlitbami všech svatých na zlatý oltář, který je před trůnem. A dým kadidla spolu s modlitbami svatých vystoupil z ruky anděla před Boha. Takže jsme tu měli beránka, 7-ramený svícen, kadidlový oltář a také tu máme manu. Podívejte se do zjevení kapitoly 2 a verše 17. Zjevení kapitola 2 a verš 17. Je psáno, kdo má uši, slyš, co duch praví zborům. Tomu, kdo zvítězí, dám skrytou manu. Věděli jste, že svatyně svatých je také zmíněna v knize Zjevení? Přečtěme si Zjevení, kapitolu 11 a verš 19. Píše se tu. Tu byla otevřena Boží svatyně, která je kde? V nebi. A byla vidět schrána jeho smlouvy v jeho svatyni. Ve které svatyni? V nebeské svatyni. Je v nebeském chrámu schrána? 100%. Je psáno, byla otevřena Boží svatyně a byla vidět schrána smlouvy ve svatyni.
nastaly blesky, hlasy a hromy, zemětřesení a veliké krupobytí. Mohli bychom si ve skutečnosti ukázat, že kniha Zjevení sleduje přesné pořadí židovské svatyně, ale není na to teď dostatek času. Prochází od lidí v táboře k beránkovi, svícnu, stolu s předloženými chleby, ke kadidlovému oltáři, ke svatyni svatých a pak k dokončení přímluv ve svatyni svatých. Přečtěme si to ve Zjevení kapitole 15 a verši 5 až 8. Víte, přichází doba, kdy bude svatyňová služba ukončena a nikdo už nebude moci vejít skrze víru do svatyně. Doba milosti skončí. Popisuje to Zjevení 15 a verše 5 až 8. Potom jsem uviděl, v nebi byla otevřena svatyně stánku svědectví a ze svatyně vyšlo 7 andělů, kteří měli těch 7 ran. Byli oděni lněným rouchem, čistým a zářivým a kolem prsou měli zlaté pásy. A jedna z těch 4 živých bytostí dala 7 andělům 7 zlatých misek plných hněvu Boha. Toho živého na věky věku. Verš 8. A svatyně byla naplněna dýmem z Boží slávy a z jeho moci. Nikdo nemohl vstoupit do svatyně, dokud se nedokoná 7 ran těch 7 andělů. Skončí jednoho dne svatyňová služba? Ano, skončí. Kristova služba ve svatyni svatých skončí. A když skončí, skončí i doba milosti. Přijde doba soužení, doba ran. A pak se vrátí Ježíš v moci a slávě. Kniha Zjevení sleduje přesné pořadí židovské svatyně od začátku do konce. To znamená, že knihu Zjevení nemůžeme pochopit bez porozumění svatyně. Musíme tedy rozumět svatyni, abychom chápali žalmy, knihu Zjevení, abychom rozuměli knize Židům a dalším částem písma. Svatyně má pro pochopení písma velkou důležitost. Víte, že svatyně také ukazuje krok za krokem každou událost života a služby Krista? Pojďme si přečíst několik veršů, abyste viděli, jak svatyně poukazuje na celé dílo Kristovy služby. Jan 1. kapitola a verš 14 mluví o Ježíši, který přichází žít s námi v táboře. Jan kapitola 1 a verš 14. Píše se, a slovo se stalo čím? Tělem. A jaké je další slovo? A co? A přebývalo. Víte, že to slovo přebývat ve skutečnosti znamená, že postavil stan? Řecké slovo skeno znamená, že postavil stan, aby žil mezi námi. Předtím, než jde na nádvoří, aby zemřel u oltáře, žije mezi námi, protože přišel žít dokonalý život, aby byla jeho oběť přijata. Někdy zapomínáme, že musel žít svatým životem proto, aby byla přijata jeho oběť. Takže prvním krokem Ježíšovy služby bylo to, že přišel žít mezi námi v táboře. Takže je psáno, slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Spatřili jsme jeho slávu, slávu, jakou má od Otce jediný syn, plný milosti a pravdy. Žil Ježíš bez hříchu mezi námi? Ano. Podívejme se do Židům 4, verše 15. Neboť nemáme takového velekněze, který by s námi nemohl soucítit v našich slabostech. Nýbrž takového, který ve všem prošel zkouškami podobně jako my, avšak bez hříchu. Žil mezi námi v táboře, ale nikdy co? Nikdy nezřešil, protože byl dokonalým beránkem svatyňové služby. Ale pak musel beránek zemřít. To je další krok ve službě Ježíše. Byl zabit a vložen na oltář. 1. Petrova, 1. kapitola a verše 18 až 20. Mluví se tam o smrti neposkvrněného beránka. Je psáno, víte, že ze svého marného způsobu života, zděděného po otcích, jste byli vykoupeni ne pomíjejícími věcmi zlatem a stříbrem, nýbrž drahou krví Kristovou, jako beránka. Jakého beránka? Jako beránka bez vady a bez poskvrny. Byl bez vady a poskvrny, než prolil svou krev? Absolutně. Žil mezi námi životem bez hříchu, aby jeho oběť jako beránka byla přijata. Nejdříve přišel žít mezi námi a pak zemřel. Zajímavé je, že další věcí, kterou Ježíš dělá, je, že se za nás přimlouvá ve svatyni.
Je to v Židům, kapitole 7 a verši 25. To je další krok. Ježíš je ve svatyni, kde je stůl s předloženými chleby, sedmiramenný svícen a kadidlový oltář. A v každé přednášce ho budeme následovat. Projdeme s ním celou svatyni. V 7. kapitole a verši 25 je psáno. Proto také může dokonale zachránit ty, kteří skrze něho přistupují k Bohu, neboť je stále živ, aby se co? Aby se za ně přimlouval. Vidíte, Ježíš šel do nebe, do svatyně, aby se stal přímluvcem. Podívejme se také do 1. Janovi 2 a verše 1, kde se mluví o této fázi Kristovy služby. Je psáno, moje dítky, toto vám píši, abyste nezřešili. A jestliže by někdo zřešil, máme u Otce, zastánce, Ježíše Krista, toho spravedlivého. Dovolte mi se zeptat, bude Ježíš vykonávat jednoho dne ve svatyni svatých službu soudu? Určitě ano. Je to v 2. Korinským, kapitole 5 a verši 10. 2. Korinským 5, 10. Píše se tam. Neboť my všichni se musíme objevit před soudnou stolicí Kristovou, aby každý přijal odplatu za to, co vykonal v těle, ať už to bylo dobré nebo zlé. Zeptám se vás, kde se ve svatyni odehrával soud? Bylo to jednou ročně. Kde to bylo? Probíhal v oddělení svatyně svatých, protože lidé byli souzeni dokonalým zákonem svobody. Soud se koná tam, kde je zákon. A Ježíš i tuto funkci naplní. A vidíte, co je zajímavé? Poté, co Ježíš vykoná své dílo ve svatyni svatých, Bible nám říká, že sundá velekněžské roucho a vrátí se na zemi jako král. Také o této fázi Kristovy služby nám svatyně říká. Je to ve Zjevení, kapitole 19, a budeme číst verš 11 a pak přejdeme na verš 16. Zjevení 19, 11. A uviděl jsem otevřené nebe a hle bílý kůň a ten, kdo na něm seděl, se jmenoval věrný a pravý. Spravedlivě soudí a bojuje. Na plášti a na svém boku má napsáno jméno. Král králů a pán pánů. Jinými slovy, Ježíš přijde na zem jako král králů poté, co dokončí službu ve svatyni svatých. Ale víte, že potom to musí dojít k ještě dalšímu obřadu? Najdeme to hned v další kapitole, Zjevení 20. kapitola. Slyšeli jste někdy o obřadu obětního kozla? Kdy byl obětní kozel poslán na poušť do neobydlené země? Je to v další kapitole, Zjevení 20. a verše 1 a 2. Uviděl jsem, jak z nebe sestupuje anděl, který měl klíč od bezedné propasti a ve své ruce veliký řetěz. Zmocnil se draka, toho dávného hada, jenž je ďábel a satan, a na tisíc let jej spoutal. Takže svatyně přináší pořadí všech kroků, které Ježíš dělá v plánu záchrany. Poslední bod, který chci dnes otevřít, je, že svatyně ve skutečnosti vysvětluje všechny doktríny Bible. Svatyně je velkým magnetem, který spojuje všechny doktríny Bible dohromady. Zmíním se o některých z nich. Představuje svatyně Boží charakter? Určitě ano. Ukazuje, že Bůh je spravedlivý. Zákon vyžaduje smrt, ale také ukazuje, že Bůh je milostivý, protože soud bere na sebe. Ukazuje svou spravedlnost a svou lásku. Představuje svatyně doktrínu hříchu? Miliony obětí umírající při svatyňové službě ukazovaly, že odplatou hříchu je smrt. Představuje svatyně Ježíšovo lidství? Ano. Je zajímavé, že zvenku byla svatyně dost obyčejná, ale uvnitř byla krásná. A to byl obraz Ježíše. Uvnitř byl jeho charakter. Nádherný, ale zvenku na něm nebylo nic, po čem bychom toužili. Představuje Bible dokonalost Kristova života? Ano, protože kněží museli být bez poskvrny, stejně tak, jak i beránek nesměl mít vadu. To ukazuje, že Ježíš musel být dokonalou obětí a musel být dokonalým knězem,
Je smrt zjevena ve svatyni? Ano. Je odpuštění zjeveno ve svatyni? Absolutně. Když hříšník vložil svůj hřích na hlavu zvířete a vyznal ho nad hlavou zvířete, přešel na zvíře. A hříšník může mít jistotu odpuštění. Je kněžství Ježíše představeno ve svatyni? Zajisté, protože kněz vzal krev do svatyně, tu krev oběti, na kterou byl přenesen hřích. Krev byla zanesena dovnitř a tím byl hřích přenesen do svatyně. Je důležitost studia písma představena ve svatyni? Ano, na stole s předloženými chleby. Je modlitba představena ve svatyni? Ano, na kadidlovém oltáři. Všechny tyto věci budeme studovat. Je důležitost církve zářící světlem Ježíše Krista skrze moc Ducha Svatého představena ve svatyni? Ano, na sedmiramenném svícnu. Jsou anděle představeni ve svatyni. Budeme to studovat v další přednášce. Je to úžasné. Doktrína křtu je představena na umyvadle. Troje jedinost je představena. Jeden sedí na trůnu. Před trůnem je beránek, který byl zabit. A také sedmiramenný svícen, který je nazván jako sedm božích duchů. Ti tři tam jsou. Desátky jsou představeny ve svatyni. Celý tento systém byl udržován desátky a dary. Všechny biblické doktríny se zde spojují a vidíte je tu ve vztahu svatyně. Ale nejen obecné pravdy, ale také rozlišovací pravdy. Je soud představen ve svatyni? Ano, je to očištění svatyně. Je zákon představen ve svatyni? Ano, byl v truhle smlouvy. Najdeme ve svatyni sobotu? Ano, je v truhle smlouvy. Je zdravý životní styl ve svatyni? Mana ukazovala na zdravý životní styl. Budeme o tom studovat. Bůh dal manu Izraelitům, aby je naučil prosté stravě. Je stav po smrti představen ve svatyni? Ano, uvidíme, že ta hůl, která sršela životem, božím zázrakem, představovala, že život přichází jen skrze Ježíše Krista. Antikrist je také představen ve svatyni. Sedí v božím chrámu a prohlašuje se za Boha. Milénium je ve svatyni. Protože obřad obětního kozla najdeme ve Zjevení 20. Takže všechny doktríny Bible najdeme ve svatyni. Jak velkolepé lekce, které Bůh učil skrze židovskou svatyni.